nástup do kruhu. 29 malých dětí od 4 do 7 let dobružský skautský oddíl Meďátka vyrazil na tradiční tábor do Mastů. Jak dobře žít, jak pomáhat, jak se učit s láskou chutí skautovat. Využíváme toho, že jsme v přírodě a snažíme se je trošku naučit některé věci, přichystat si ohýnek, umět si uklidit ve stanu, umět se vlastně tady chovat trošku v přírodě. 7 dní plných zážitků s paní ve stanu k táboření samozřejmě patří. Je to pořádná dávka dobrodružství, stejně jako každý den ráno bodování úklidu. Co je důležitý mít uklizený? Čistý ešus, suchej, máte, kartáček vyndanej, nezapatlanej od pasty, taky dobrý. Děláme třeba různý, jako třeba chodíme k potoku, chodíme se do potoka koupat, hrajeme srandovní hry, potom třeba závodíme, chytali jsme motýly do sítěk papírový, potom jsme třeba šli hledat, sbírali jsme perly. Sekání s sekyrkou zvládají už 5letí skauti. Zkusí si střílet z luku nebo nejrůznější hry a soutěže. To vše v přírodě. Když je teplo, můžeme se chodit koupat. Každý den večer se chodíme i mít do potoka, takže je trošku i otužujeme ty děti. A jsou to takové zásady, které souvisejí vlastně celkově se skautským hnutím. Umět se o sebe postarat, abychom mohli třeba pomáhat i jiným. Jsou to ti nejmenší skautíci. Občas je potřeba večer před spaním přečíst pohádku nebo malého táborníka trochu utěšit. Tihle vedoucí jsou tady zadarmo a ve svém volném čase. Já si myslím, že to je hlavně kvůli tomu, že jsme vyrostli taky ve skautu a že prostě nám to tak nějak jako už přirostlo k srdci a že chceme ty děti jako nasměrovat správným směrem, jak by měli aspoň trošku v tom životě jako jít, protože si myslím, že skaut je správný, že se jako umějí o sebe postarat, že se umějí pak ty starší děti už třeba první pomoc se učej a různý jiné věci, jako je hledat v mapě různý místa a tak. Takže si myslím, že skauti jsou dost potřební a doufám, že to takhle bude jako dlouho. Snídaně, svačina, oběd, svačina, večeře. Hygiena typicky táborová. Ruce se míjí vodou ze studny. Hlady tady děti rozhodně netrpí. Domácí strava jako od babičky. Mně tady nejvíc chutná řízy s bramborama. Z táboru si děti odvážejí nejen obrovskou spoustu zážitků, ale často i přátelství na celý život. Být skautem je jednoduše celoživotní filozofie.